Já můžu říct před Bohem a stojím tady, že od žádné země, zvláště od Saudské Arábie jako od jejich ambasády, jsme nedostávali ani jednu jedinou korunu. Já jsem to říkal jednou, nedostávali jsme ani za ten papír, jak jsme psali žádosti. Takže to, když někdo tady pomlouvá, že máme miliony žádný nemáme. My tady žebráme, doslova žebráme a ti naši bratři, co vědí, že žebráme od nich za každou věc. A ta kasička je chudák. Tak kdyby měla ústa, ta by se tady postřežovala u Allaha Želešanohu, jak je málo navštěvována. Že se dávají za kavičky ve městě více peněz než do nich. A tak potom vypadá naše situace. My mluvíme vůbec o situaci islámu. Proč tomu tak je? Tak začneme tady u sebe. Uděláme si pořádek inšallah tady u sebe.